Čau lidi, tady Mr. Zdravím u 8. epizody naší Outlast dvojky na PSku. V poslední epizodě jsme se dostali zde, kde nás ten dvouhrbý pán zahrabal do zemi. My jsme se vykopali jak krci, jak v Kilu Billovi dvojce. Každopádně pokračujeme, tak jsme přestali a musíme teda něco najít. A já vůbec nevím, kam máme jít, co máme dělat. S kým máme to dělat, ale tak to si poradíme každopádně. 8. epizodka je tady, já jsem se těšil na tohleto, zároveň jsem se obával, co se bude dít, ale co se nedá nic dělat. Čekat. Tak snad jdu dobře, já vůbec nemám tucha. Ale tak to zjistíme, to zjistí. Hele, tak utíkáme. Heisleden. Utíkej. Tak, jo, hezky, já dobře. Ne, zase stany, ne. Já už nechci stany, stany jsou vždycky zlo. Jo, tady je nablito. Tady máme baterku rád vezmu, protože ta se vždycky bude, proč nemůžu mít tu žárovku, že bych si ji strčil do zadku a svítil z toho. Takhle to asi úplně nefunguje, protože nemůžu mít tu baterku jako takovou, no to se nedá nic dělat, každopádně musíme pokračovat. Je tu trošku tma, ale tam já nejdu. Sérovna tam. Jako proč byste tam vůbec lezli, když se tam slyšíte tyhle ty pazvuky. To je hodně čerstvý, když se tamhle visí. Kinklající dáma, ano. Tak, moment, tady se asi nedostaneme, to by bylo moc jednoduchý. No jasně, to je dobře, že se tu nedostaneme, tak je, zase skály, OK. Let's go. Tak, Blakeu, vylez. Stále máme proděravený ruce, nevím jak to jako zvládneme, ale to se nedá nic dělat. Krása. Jdeme se tam podívat ti dolů, je to jako trošku zlek. Yes. Ne, tam byla doly. Yes. Jako vážně tam mám skočit, jo. No, tak tam mám rozhodně skočit, jo. To je nějaký holej nesmysl, počkej, jak se skáče. Počkej, jak se skákalo? Takhle. Jo, tak. To klobouček, další zpráva. Já vám vždycky dám chvilku, ať si to můžete nějak to, dobrý, přečíst, já to stejně nebudu číst. Ale Unitrope. Vážně. Aha. Potřebujeme lano. No to je výborný, že potřebujeme lano. Moment, co to, joha, počkat. Potřebujeme lano, jo, A chtěl bys mi říct něco, co jako já nevím. To je blbost, to tam spadnu. Tady spadnu do vol. No, to já jsem si říkal, to je blbost. Minimálně bych měl zlomený obě nohy, no tak na 6x. Ale to je jedno. Aha. No, tak to řeknu, ne?
Takže mi potřebujeme lano, dobrá. Nežve, já vím, že tam seš. Hello there. A tady nic, tady lano. Tady taky lano. Jo, tady to mě nechají bejt, já totiž stále úplně nechápu některé ty záležitosti, kdo kdy, proč mě nechává bejt někdo, se mě úplně kálí. Což je samozřejmě dobře, to je dobře, to je dobře. Ale někdo ne. Jo, to není. Tady někdo. Hello. Hello. Ne. Jedno okej, pirát. Jedno okáď, jedno očák. Tak sem nemusíme, to už víme díky tomu. Tak chtěl bych vidět borce, který tuhle hru dal bez toho, aniž bych cíp, tak to já nebudu asi o ňumlem. Čiže ty jsi nějaký rychlej, bro, ty jsi rychlejší než já. Takže moment. Jo, tady nepotřebuju. Tady taky nepotřebuju. Ne. Tady nic není. Tam zase někdo je zavřený. Počkej, tady bude ta... Jasně, možná... Jo, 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 já vím. Pojď se oba zadělej. Jo, jasný. Jo, já potřebuji lano takhle, jo. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Jo, teď je to. Výborně, teď to zlomím a budeme mít zbraň. To je výborný, teď ta děva spadne. My tu máme savek, což je vždycky pozitivní. Ale my se budeme muset samozřejmě... No ještě abys nadával. Ne, my tu máme zrovna savex. Ne, Legolas ne. Pojď, pojď. Pojď tam na to lano. Yes. Pojď dolů, pojď. No jasně, teď tomu nevěřím. Teď to zničíš, no jasně, samozřejmě. Yes. Že by bylo konečně po nich. Po šmejdech. What the fuck? Yes? My to možná jsme tady ty šmejdy dostali. Tak to mám radost, dámy a pánové, protože budeme mít o šmejda míň, doufám. Fuj. Oh. Sníh? BTF? BTF? Sníh? Je nám možná trošku zima, Blakeu, ale si musíme poradit. Každopádně nechávat stopy? Jo, nechávat, tak to je hustý, to mají dobře propracovaný, to klobouček. Každopádně teda... Klobouk, klobouk. Ale... Nic to kurva nemění na tom, že my se musíme podívat. Co to bylo? Je to byl nějaký odraz. Tak doufám, že to byl jenom odraz. A já ten sníh, to je, tak, to je víc sněhu než celý České republice dohromady už za posledních 5 let.
Tak, tady nějaká cesta, tak doufám. Tady je brána, tak tu je asi nic. Tady je taky něco, no je všude něco, teda jak na to koukám, ale... Tak moment, moment, hej, my budeme otvírat každý dveře, co taky není úplně jako dobrý. Jo, tak oni jsou trošku zmrzlí, to mi připomíná Resident Evil 7 loď. Trošku spíš než to, až na ten sníh. Ale na tu atmosféru. Na tu atmosféru určitě teda. Každopádně už by to chtělo nějak. A není to sníh. Výborně, ale úzká. Ne, to byla nějaká škola, ne. To byla ta škola. Už podle té stavby a to nebyla loď. Aj. Krvavý flek na okně a na zábr. Tam nikdo není, dobrý, dobrý, dobrý. Kurva, co? Jo, já jsem, ne, to je zase ten lízač. Vlastně vylížet do sucha úplně. Oh my god. Ale dobrý, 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 něco jsme zase, jako tady bude hodně smrtí. Počkej, počkej. Tam je lízač, lízače nechci. Tak jsem na tudy. Co to bylo? Co mě to chytlo? Tak moment, moment, moment. Tam bude lízač, ano. To je jako velký, ne, to je velký špatný tohle, ale... Ní. Jdi pryč. Tak, saving. Výborně, a co teď jako? To není... Kurňa, to není dobrý nápad, to přece není úplně vyhráno pořád. Nebo se pletu, ale co, to je nějaký poklop? O, to bude trošku zmrzlej poklop. Ne, já tam nejdu. Tak mi asi nic jiného nezbyde. Lízač, no jo, lízač, ten mi určitě nechyběl. Open. Open the door. Baterku, rád vezmu. A co jako mám more dělat? Tady na mě něco vybavne, to mi nedělají. Krásný fakt, jak jako funguje to stimulování toho, že vlastně máme ty rudý ruce úplně. Tady další poklop, jo. Jsi smějnej poklop, no co se dá dělat? Aha. Ne, tam já nejdu, tam to bliká. Kde to bliká, to si pamatujte, nikdy není žádný, že dobrý. Musíte tam, ale nikdy to není pozitivní. Yes. Mikrovlnka. Takže si uděláme papu. Ne, tam já nejdu. Počkej, to si tady pamatuju, tady jsme v té byli. Tak tam co se nejdu, tak to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý.
Tady jsme sice byli, tady si to pamatuju, v minulý nebo předminulý epizodě jsme tady byli v té škole. V té jídelně, ale... Počkej, počkej, co když teď... Teď nás bude naháněčka zlízačem, no. Tak dobrý, co nemůžeme, to je pozitivní, to je pozitivní, to je pozitivní. Každopádně... To není dobrý. Když sem nemůžem, tak já musím. Tak jako zpátky, mě se tam úplně nechce zpátky draku. No to už mě ani nepustí, takže jsme byli tady dobře, ale do ledničky nemůžu, což ono to dává trošku s... Oblast mi dej. To jako dává docela... Jebejt, ano. Kola, drink, oh yeah, drink it. Tady máme paper nějaký. To je výborný. Co to bylo? PTF? PTF? Co to je? Já jdu takhle. Jo, takhle. Ne, noční naháněčku, ne, nechci takovýhle. No já vůbec nic nevidím, ale hvězdo. Hvězdu, ale já vůbec nic nevidím. Jestli jsi to jako... No, to je výborný noč. Hele, přibližuji se. Oh. Oběšenec. WTF? WTF? To čo mělo být toto? Jsme už nějaký před těma dolama, ne? Nebo bych tak typovala, bych jako... Nevím. Tady máme rádio, takže to rádio to je... Jo, to jsem z druhé strany jezera, no tak dík, to už vím taky, ale to, jo, tak si dáme takovou krásnou noční procházku, ale, počkej, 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 kudy, kudy tudy do Bavorova, jo, sem nemůžu, to je dobrý, to vždycky podle toho poznáme, tudy, tudy, teď asi musím tudy, nebo se pletu, takže se pletu samozřejmě, výborně. Teď tudy dolů, jasný, máme tu Savex. Procházka v přírodě. Ole. Ano. Jezero je špatné, voda je špatná, ale to je v této oblasti se mi zdá úplně každá věc, to není jenom to vodou, Blakeu, i ty Bakeu, ale i tak se mi to jako úplně nelíbí tady. Ryby se asi nezachytáme. No jistě, samozřejmě to je všechno zavřený tady, samozřejmě. My jsme to neměli tak jednoduchý. Nikde nic nevidím, tam já nejdu, tam já ne. Ty ryby jsou hodně suchý. Vysušený, takže už z toho moc masa, ale zkusíme ten druhý baráček. Ale tady něco bude, tady něco bude. Takhle, ono je tady všude něco. To je nějaká rybářka, vesně to bude taky zavřený. Přišel asi...
Tak dáme tam novou baterku. No jasně, a proč nemáme už zase ty uvazy na těch, pařátech? Ne, tady já nejdu. Asi budu muset, ale... Tak moment, to je přesně jak kuchyně Bakerů v Residentu 7, ale... Tam to bylo aspoň kultivovaný trošku. Tudy? Jo, my to budeme muset prolít zase na druhou stranu, ale... Ale pro ten pocit, že jsme udělali všechno, zkusíme všechny tři mola, jo, co to udělá? Mám lehkého tucha, že to není dobrý nápad. Třeba... Kvůli baterce, ano, tak jednu baterku máme zpátky, zkusíme ty zbylý dvě mola. Jo, to půjdeme pak nahoru někam. A tam už jsem, že už pomalu možná budeme před těm... Před těma dolama. Ale třeba se pletu, třeba se pletu. Ale tak typoval bych to jednoduše, co myslím, že se to dá i poznat. Tak, zkusíme ještě to posledním blejku. No, takže si asi už jsme nezachránili, nebo nezachráníme, nevím, třeba jo, třeba jo? Teď to spadne, ne, nebo něco. No, a jsou... dobrý, nebudem to zkoumat. Ale takhle po té grafické stránce, ta mlha, ta atmoška, to je neuvěřitelný, to je jako klobouk. Klobouk, nosit ta klobouky, tak bych ho smekl. Ale nenosím, takže se nedá nic dělat. Každopádně my budeme pokračovat, tam teda vylezem často v okno, což už teď je jasný, pěkný paruhy. Nějaký lesák tady, dá lesák. S dvou hlavňovkou, pěkně na vás připravený. Tak, teď jsme dlouho nic nečetli, což je samo o sobě hrozně prapodivný, tady to nepůjde. Půjde, jo. Vážně. Jo, tady je to zavřený, dobrý. Nebo dobrý to úplně není, ale... Tady fakt nic není? To se mi nechce zdát. Jo, to se dostaneme ven, dobrý. Tady jako fakt nic jinak není. OK, jako nezlobím se samozřejmě. Tak. To máme průzkum dalšího baráčiku a my se dostaneme teda do vyšších pater této struktury. Máme bandáž, to se hodí. Jo, tak se ho nemůžem, tam jsem něco viděl, ale... OK. Tam to běhá jak splašený, ten mě určitě nahánějí, což... Ono by to dávalo smysl, že mě hledají, jsem tady asi rád, mě jedinej. Co to bylo? Co to mělo být? Co? Saving. Tady budeme určitě skákat, nebo něco spadne, nebo... Help. Help, OK, žádný help nebude. Žádný helping nebude. Počkejte, myslím, že to můžeme obejít takhle. Snad jo. Každopádně. To tak to nemůžu přece skočit ani ze zlatý prase, to nejsem sebevrah. Nebo takhle. Jsem, ale jenom v této hře, jenom v této hře. Tak to zkusíme, jo. Dobře, jo. Skok důvěry, ano. Jdeme dolů. Dobrý. Ne, tak tam už nejdu, ale na to zapomeň. Tak uděláme smyk.
čo je? To čo bylo za zvuky? Ne, mě nenabejtíte. Mark a Aaron, papák, no, to dobrý. To jsou hrozný zvuky. Ale právě proto je to cool, no. Tady nic není, tady nic není. Tady nic není, tady je loď, no. Trošku teda už rozbitá loď, ale to mě netíží, to mě netíží. Na, já nebudu pádlovat, na to zapomeň. Hello there, hele, máme tady bandáž, to se bude hodit vždycky. To je jako všechno, jo. To tady toho moc nemáme teda. Moment, pojď, jdeme teda na raft, no to jsem úplně jako nechtěl makat. Ale já si myslím, že tady to pro dnešek ukončíme. Udělali jsme teda zase dost velký progres, máme tam hodně smrtí, nebo je to možná zase tak dlouhý, ale ten raftík si myslím, že ten si můžeme nechat na příští epizodku. Tudíž já se s vámi rozloučím, pokud se mi toto video líbilo, nezapomeňte odběrovat, komentovat, lajkovat, nezapomeňte, že celá série je v playlistu na YouTubeku a pro dnešek teda mějte se a příště se uvidíme zde, kde budeme pokračovat. Lidi, mějte se a čau.